Teď mě ještě napadá jedna otázka, možná trochu jsme to naťukli. Když už jsem třeba větší, jsem dospělej a uvědomím si, nevím, zrovna třeba tenhle problém nebo prostě něco, že bych chtěl změnit v tom chování, který dělám, třeba se odnaučit přesně používat ten mobil nebo prostě nevím, začít, já nevím, víc sportovat nebo víc číst nebo prostě cokoliv. Vytvořit si nový zvyk? Jo. U toho samozřejmě je, nebo podle mě, tak nejdůležitější je ta konzistence, minimálně v tom začátku, aby to prostě pravidelně jsem dělal to, co chci dělat, nebo prostě snažil jsem se to věnovat tomu ten čas. I když mě to prostě třeba se mi do toho nechce, nebo mě to nebaví. A časem se to třeba změní, že už tam budu mít ty dálnice a bude mě to bavit a navyknu si na to. Chápu tomu správně. Přesně, jo. Ano. Každá detoxifikace, ať je to alkohol, heroin nebo mobilní telefon, je úplně stejná. Musíte prostě to nahradit postupně něčím jiným. Mm-hmm. Ten začátek je vždycky těžký. Má to být v pozitivním smyslu, má to být podle vaší povahy. Některý lidi, stejně jako když kouří, někteří řeknou, no já to nedovedu jinak, než prostě přestanu. Mm. A někteří potřebují snížit počet cigaret, jednu cigaretu míň každý dva týdny třeba něco. Mm-hmm. Ale musíte být konzistentní a hlavně nesmíte kolem toho být. Princip každé diety je prostě nemít plnou lednici jídla. Hmm. Jo, takže co se týče mobilu, prostě nechat si ho v šupleti a říct si, dobře, budu se na něj koukat třikrát denně, v 9, ve 12 a v 6 hodin večer a maximálně na 10 minut. A pak si pořídíte mobil, který má jenom ty tlačítka, ne ten inteligentní mobil, protože ten nepotřebujete na nic. Teda, že máte nějakou specializovanou práci. No a vám to skutečně usnadní. A pak už jste doma. Jak dlouho tak trvá, než ty člověk jako tohle zmíní? V nejhorších případech 2 roky. Mm-hmm. A v těch ideálních? Může to být pár týdnů, pár měsíců. Důležitý je ta konzistentnost, abyste pak nechal, abyste nenechal vlastně věci běžet, ale uvědomil si, že můžete do toho vždycky pak zpátky spadnout. Jo. To platí stejně pro všechno. Já jsem jeden čas, když jsem byl na vejšce, tak jsem se naučil hodně pít alkohol, protože jsem do noci dělal úkoly nebo prostě věci na vejšce do školy. A pak jsem se to odnaučoval, trvalo mi to třeba 4 týdny a místo toho, že jsem si k večeři dal tu skleničku, která to začala, že pak už jsem si jenom dolejval do 3 do rána a prostě ta flaška 2 tam spadla. Tak jsem si dával perlivou vodu s citrónem, něco jako gin, že jo? A prostě jsem to takhle nahrazoval, trvalo to 4 týdny a po 4 týdnech vlastně mi došlo, že už ani jsem si na to víno nespomněl, nebo na to velký množství, že jo? Ale umím si představit, že někomu to může trvat podstatně díl teda. Jak je to třeba, je to takhle u všech závislostí, nebo je to... Je to tak u všeho. Úplně všeho. Úplně. Když jdete do obchodu, tak půjdete přesně stejnou trasou, jako když jste tam byl minule. Akorát třeba budete vědět, co chcete koupit, tak budete rychleji. Mm. A když víte, kde je třeba možná nějaká zkratka, tak tentokrát ji použijete, poněvadž už víte, že ty koly nechcete a půjdete rovno na to pečivo. Mm. Ale mozek funguje na základě zvyklosti. V čem teda tkví ta pevná vůle? Nebo ta vůle, která jako... Nebo nějaká možná motivace, jak to změnit? Když zapnete frontální lalok a dáte rozhodčímu přednost a ne té primitivní části. Jo. Mm-hmm. Takže jako rozhodnutí se a pak... Je to rozhodčí a neřízený fotbalový mužstvo. Takhle se na to koukat. Jo? Ten rozhodčí prostě musí sem tam zakročit. Aha, rozumím. No vy teďka neberte mikrák, ani ty vitamíny, jenom prostě to na mě zaměř a uvidíme, jak to bude fungovat. No jasný, tak jo, ale akce... Lidi, já fakt nejsem žádný youtuber na to, abych vám tady říkal, že máte tohleto video lajkovat anebo odebírat náš kanál. Ale musím vám to říct jako dospělý člověk. Protože pokud na ty dvě tlačítka nekliknete, tak YouTube, Stream.cz, sociální sítě a veškerý podcastový platformy lavi na mě. Veškerý podcastový platformy nebudou vědět, že se vám to video líbilo a že vám ho mají začít doporučovat. Jo, a pokud se vám to nelíbilo, tak se aspoň podívejte na náš web aroha.cz, kde prodáváme ty nejlepší a nejkvalitnější vitamíny, které se u nás dají sehnat. Jo, a pokud nechcete udělat ani nic pro vaše zdraví, tak nám napište aspoň nějaký vošklivý komentář nebo zprávu, protože takhle ten internet prostě funguje. Hlavě, to bylo asi dobrý, ne? To už můžeme brát. Skvělý, dobrý.
Jo, nebo ještě něco? Mrtí tam.